původně vlastně odehraní s Ruskem. Jedeme stále takovou vlastně sílu. Ještě vydání se. Žádný město, žádný vesnice. Teda pásí do metru se dostáváme k Brnám přede mnou. Na celém světě. Je vysí tam na 40 tun.
показать, что это место. Vlastně to náměstí je celé obklopeno chrámy a archeologové dokázali, že vlastně tady bylo nejstarší osídlení v Moskvě staré 900 let. Приглашали в основном итальянских мастеров для строительства этих соборов. Каждый имеет свои размеры, один больше, один меньше. Každý už je znovenej.